Jmenuji se Kristián Vukojičič, je mi 15 let a zaspívám vám Davida a Goliáše od Voskovce a Vericha. Lidi na lidi jsou jako saně, člověk na člověka jako kat. Podívejte se na ně, musíte naříkat. Obr do pidi mužíka mydlí, domnívaje se, že vyhraje. Klidně seďme na židli, čtěme Bibli, tam to všechno je. Samuelova kniha nám povídá, jak na Žida přišla veliká bída, jaký bídní filištní válku vést, byli líní až potkali Davida. David šel do války, volky nevolky, z velké dálky nesl bratrům homolky. V pochodu se cvičil v hodu, dal si pro strýčka příhodu, tři šutry do tobolky. Hej, hej, kam se valej, vždyť jsou malej. Takhle Goliáš ho provokuje, David slušně salutuje, když mu ale obr plivnul do očí. David se otočí, krakem zatočí. Když začínáš, no tak tu máš, byl jsi velký, já měl kuráž, a jaký byl Goliáš.